Sedím tu a myslím na tebe. Protože mě už taky napadla fantastická myšlenka. Ani nevím, jak to říct. Je to zamčený tady. Chalupovi? Haló? Tak jsme tady. A vítejte. No to je báječný. Dobrý den. Dobrý den. Jo, klíč. Klíč, já vím, moment. Na té komnatě bude jídla a pití. Sněz, co můžeš. Ve třetí komnatě pak nalezneš zlata a stříbra. Ber, co uneseš. Potom ale přijdeš k další, čtvrté komnatě. Do té však nesmíš nahlédnout, nebo to bude zkáza tvá. Pravil čaroděj a zmizel. Museli jsme sem dát závodu, protože nám lidi s autama jezdili až na pláž. Aha. To víš, za chvilku by tady z toho bylo veřejný koupaliště. No, to jo, teda. Tak, ať se vám u nás líbí. Tak si dej, Petře. A teď to nejdůležitější. Dvakrát dloubnul, tak mám bazének jedna, dvě. Ale to víte, že vás dloubne, když jsme sousedi, ne? To jste hodnej. Ale je tu krásně. No, hlavně pro děti je to ráj. No jo, ale tý práce porád. Ale to by člověk pro ty děti neudělal. Petře, nech toho, aby si taky trochu proběhnout.
Ale kam? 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 Prosím tě, máš tady snad málo výběhu, nebo co? Nazdár! Hej, Zinku! Co je? Vemte tady mladýho sebou! No tak ať jde. Tak vysněná. Jo, a kdybyste šli k vodě, tak si přijď pro kruh, Petře. No jo. No, kluk je ze začátku nesmělej, ale on se rozkouká. A to nevadí. Děti, víte, ty se tady užijou. Tak co? Teď. Lezou! Připravit! Já pět. Tři. Já čtyři. A ty? Mě furt zdrhá potvora. Ale já ji dostanu. Přísahám, že ji dostanu. Kolik? Já jednu. To nic, to se naučíš. Vyšigol je náramně užitečná hra. No jo, musíš si ji vyčíhnout. A jakmile vykoukne, luk ho a máji. Ale musíš dělat rychle, aby nezdrhla. To se potřeba. Pěkná sloč, tyhle myši. Helejte, dostal jsem jí! Ale že mi dala zabrat potvora! Teda pánové, točí mi očima. Hele, lednička! Nikotýne, chceš taky borůvky? Povej tam, jinak mi bývá zásadně šoufo. Čí to může být? To bude hous boťáckej. Dobrý. Hele, Nikotýne, podívej, to je zbraň. Zbouráme ho? Jo. Je to sice škoda, ale nedá se nic dělat. Ale proč? Protože hous boťáci chodili do našeho bungru kadit. Jasně. Když mě se teď nechce. Smrt hous boťáku! Budeme šlapat! Po mně nešlapáper! Na něj, Bobe! A já! Jou! To se pořádně! Podržo! Nikotýne, dej mu! Držaj na to! Pojď sem. Borůvky ne, to ne, to těch je škoda. Papej, chlapečko, papej. A ty můžeš žalovat mamince. A příště si ještě něco zkus. Hm.
Vypadáš teda slušně. Co to ty máš, prdu? A k komu ty vlastně patříš? Já nevím. A ty? Já jsem sám. Proti všem. Babci. Kruci, co já budu dneska jíst? Co pak ti nemáš co jíst? Hele, to neblbni, to jdi normálně na národní výbor. Oni to tak nenechají. Jsem se vsadil. Vsadil? No. Vsadil. S tátou. Vo vzduchovku. Že se týden v lese uživím sám. Fakt jo. No, úplně sám. Kam ty jdeš? Přece na lov, ne? Co pořád šmíruješ? Mě blázně zajímají. Tak se koukni do zrcadla. Zadrát. Pojď ke mně, pojď, no ty. Vy pytláci, co jste to tomu zvířeti udělali? Teda takovýhle uličníky to jsem neviděla. Paní, já podvrťáky nejím. Paní, on je akorát drahou zvěř. Nech si toho. Stejně se týden v lese neuživíš. Thank you.
chci. Ty mede, to je kus. Jenže jsem ho nechytil sám. No a? Já smím sníst jen to, co si sám ulovím. Hele, víš co? Ty jsi ulovil většinu a já sotva desetinu. Ani ne, pak mi nekoudá, máš to. To by možná šlo. Tak tady máš svůj podíl. A už mě nech bejt. Tak čau. Takhle to tady vypadalo, když jsme začínali. Vy jste se pěkně nadřeli. To jsme ještě byli mladí. Já jsem porád. Na to čekáte prvé. Já vám řeknu, 5 let se namakáte, ale teďka od soboty do neděle bere. Ten proud tady chybí. A co je to tam na zuhaus boty, no? To, ty jdou pryč. Ty zmizí, tady už to tady nebude. No, třeba tady, jo. Já mám rád fotky ze života. Třeba tohle. Člověk by řekl, že to je úplně kýč. A přitom je to voca. Pána, je to přitom. On vypadal jak Belmondo skoro, že jo? No. Koukáte ta elektrika, co? No. Já vím, velká paráda to není, ale zase, když vemete, že jsem to dělal sám. No právě. No nevím, já bych se do tohohle toho šťávu pustit bál. My s tím štemplem spoleháme na vás. No dobře, ale ona to není legrace, víte? Tak zakousneme něco drobného, no, to je nápad. Víš co, pojďme pomoct, pojď nekoukej. Já jsem netušil, že to je ve všech chatách takhle zfušované. No ve všech ne. Chcete někdo pivo? Já si dám. Není to nic moc, ale to víte v těch polních podmínkách. Koukni, Peťo. Vezmi si. Pando, tady jsou talíře. Tati, je možná, aby se člověk užil se sám? Petře, víš, že se s plnou pusou nemluví. A chlebičky máte opravdu výborný. No jo, Zuzanka, to je kuchařka. Kuk! Co tu zase oblejzáš? Koukám se, ne? To jsi v životě neviděl, hajzlik? Vy máte určitě na chatě splachovací. Ne, my chodíme k sousedům. Vy jste teda rodinka. Koukám, kdyby to pod tebou ruplo. To by byl dost malér, co? Hele, ten hajzlik není veřejný. No dobře, dobře, teď já ti ho neberu. Ty tady spíš bez nafukovačky? Jasně. Ale to víš, není to žádná sranda. Podívej. Mám tě na očích. Jestli se sem ještě opovážíš, stihne tě krutý osud. Černý tesán. Ty mede, a proč sem lezeš? To nemůžeš pochopit. Když usínáš pod širákem, napadají tě fantastický myšlenky. Jaký? No tak, o životě. To bys musel zažít. To mě by naši samotnýho nepustili. A proč? To víš, no, v kliči zaškrtili malou holčičku a... No, mezi náma. On to asi napsal můj táta. Ale já dělám, že to nevím. Jo tak. Pojď sem. Co? Číhni nenápadně za mě. Vidíš ho, jo? Už zase šmíruje. Musím vám říct, že elektrický vklad bohužel ještě nezaplatili všichni, i když práce spojené s elektrifikací jsou prakticky hotové. No, já ho taky nezaplatím. Kdo mi zaručí, že to bude svítit? A plíny má prát ruce kdo? Můžu vás uklidnit, protože byrokratické problémy, na kterých to tu vázlo, budou brzo vyřešeny díky tady panu Duškovi, který nám v tom směru přislíbil pomoc. Tak. Já pochopitelně udělám všechno, co bude v mých silách, ale
Nerad bych tady sliboval něco, co bych pak nemohl splnit, že? Jak tomu mám rozumět? Potom, až potom. Od každýho. Pojďte si radši zaspívat. Tanko, můžu jít za Michalem? Kam? Tam. Oh, mě snad ty kabely zatím zpívají. Co tu děláš? Někdy se to hezky zpívá. Co to máš? Lískáče. Chceš? Jo, to jak je pitík za 7 korun, jo. Jsem se nazbíral. Mě míchá jiná věc. Stalo se totiž neblahým zvykem poslední doby dělat rovnítko mezi námi houseboatáři a čunětem. Já bych chtěl říct za nás, za houseboatáře. Ty jsi ten pravej. Kdo bere vodu z naší studny? Tomu zase někdo odváže houseboat. Jenže, milá dámo, ta voda tam byla infikovaná z šumpy, z dolních chat. Jestli mu ho rovnou nepotopí. No předsedo, vždy teď napadá. Ano, napadá, nás u nás veřejně uráží. Ty houseboat, já ho poslouchám. Já ho poslouchám. Ne, poslouchejte, poslouchejte. No Souček, kam teď jdete? Prosím vás, teď je to stejně všecko taková žabomyší válka. Kdo je u něj žába? A když jsme svinili, vždy se v tom samý mejem. Co se rozčilujete? Letos to tady mají stejně houseboťáci zlikvidovat, tak o co jde? Tak jak v lese. Straší. Radši chystej pušku. Ty si nějak foukáš. Nech to je moje. Moment, ale jedna kapka. Nechoď daleko. Ano. To je moje místo. Ale teď tady sedím já. Kolega říkal, že to je jeho místo. Stejně bude pršet, pojď. To jsme jim to dali, co? Je tu tma, to vidím. Ale Ježek. Jo, to známe. Ježek a pak to bude divočák. Ale prosím tě. A co bys dělal, kdyby to byl divočák? No? Nasolil bych ho celý usnět. Počkej. To není ježek. Ani divočák. Tak co to je? Černej tesák. Jo, to je jako tvůj táta, jo. Pst, ticho. Ten by tak nedupal. Já bych to neriskoval, Michale. Já bych ho nedráždil. Hele, já mám rozum. Já bych doporučoval vrátit se. Vzduchovku můžeš dostat třeba k Vánocům. Co tady děláš? Já jsem tady na houbách. Teď v noci, jo? Já si můžu chodit na houby, kdy chci. A co pak je tohle? Pust mě! Dej to sem! To seš ty! A já myslela, že je to divoký prase. No to se teda povedlo, to je dobrý. Černý tesák. Ty náno. Že tě to baví! A stejně si nalítnul! Nenalítnul! Nalítnul! Nenalítnul! Ty slepice makaronská! Ruce do mističky a raz, dva! Raz, dva! Nohy jako fajfky, palce do stran a vykopnout! Raz, dva! Pořádně zaber! Široký tempa! Raz, dva. No vidíš, teď už plaveš. Raz, dva. Je vůbec možný, že ses ještě nenaučil plavat? Co pak jsem měl, kde? Třeba na plavečáku. Raz. Raz. Když máma říká, že tam každý čurá do vody. A tady snad ne. A nebo si myslíš, že tamhle ten si jde zaplavat?
Tak plavu, plavu. Moment. No co je? Mně se totiž chtělo taky. S tebou je práce. Už můžem. Co blbneš? Nechápu, jak se kvůli holce můžeš přetvařovat. To jako Aloj z naší třídy. Takovej dobrý kluk to byl. A najednou se začal česat. No a jako viděl holku, začal se normálně česat. No tak jsem s ním přestal kamarádit. Tak a jsi nahranej. A co teď? To já nevím. Co to bylo? Všechny holky jsou stejný. Normálně fintí. Vlastně. Hele! Naval to kolo! Já myslela, že není vaše. No, my jsme si to taky nejdřív mysleli. Ale ono se ukázalo, že je. A co za to? Můžeš jít s náma zítra na houby. Nebebni. No co? Tady už stejně žádný nerostou. Koukám, že ten kruh budeš taky potřebovat. Aby ses neutopila v tom vašem slavným bazénu. To jsou řeči. No a taky se říká, že ho budete mít plnej činzána. Hele, a prý tvoje máma nepřestane tátovi zahýbat, dokovat ten bazén nedodělá. Co jsi to řek? Pojď sem. Slyšíš, pojď sem. Dostaneš přes tu svou hubu nevymáchanou, ty. Ty fracku. Ty se tady nepředváděj. Kruci. Michale! Tak já ty houby teda beru. Dík. Stejně nechápu, že ses ještě nenaučil plavat. To jste nejezdili vůbec ven, ani k rybníku. Jsme stavěli dům, 6 let. A teď stavíte chatu, jo? Jednou to bude všecko moje, víš? No a? To jsou nejlíp uložený peníze, chápeš? Aha. No a co, až dostavíte chatu? Nevím. A co máš proti chatám? Ale nic. To nemůžeš pochopit. Když bude pršet, tak ti tam stejně poteče. To vím taky. Nejdřív mi to rozboříte a pak se staráš. Nejde. Proč? No je to produkt civilizace. No ale je v lese, ne? V pustině by nebyl. V pustině by taky nebyli idioti, který by ti zbourali vigvam. Jenže tady jsou idioti, je tu lino a bude pršet. Tak ber, co je. A to zapomeň. Na vodě báječně. Já se vám divím, já bych nechtěl chatu ani za nic.
Tady je všechno bezvadně slyšet. O politice, o ženskej. Kdo je blbej a tak? Je jen štve, že když je jedno vyhlášený stop stav, on prej teď to razítko nechce dát? On ten dušek taky bude asi pěkný gaude. No jo, hajzlík to bude. To není žádná pravda. Za svý rodiče nikdo nemůže. Ale naši jsou vážně fajn. No jo, tak zaber. Buď si spolu budem taky povídat, nebo tu televizi hodím tak, do vody. Tak, prostě neáš to nikam zvlášť. Tak na to furt nečum. A ne, kde to jsem? Jestli to zase zapneš. Ne, nezapnu. Přísahem. Ne, ne, přísahem. Přísahem. Nezapnu, musíte upovídat. Přísahem. Prosím tě. A půjď do vnitra. Tam jedete. Schovejte se, sakra! Co je? Ticho, mluvej zpátky. Dneska se saunou ženský. Pacha, už jdou! Paní doktorová, pověžte taky. Je. Bože, prosím, prosím, prosím. To je studený. Nečumte tam! Ticho! Tak slyšela, nečum tam! Katko, bacha! Je! Tam někdo je! Pane, utíkejte! Spolejte se! Pane! Pane, tam přece dvě dráka! Dráka, já ukáží! Já už nechci vidět žádnou před... Kdo to tam je? Jdem na ně! Kluci, podívej se na ně! Jdem, ale ona! Prosím tě, jen ať se neutopím! Jdejte na střech! A rychle! Tak kluci, bude to! Tak honem, honem! Co je? No ale cement. To se mrknu, jestli je dobře přikrytý. Dobře. Dobrá, půlka cementu je promočená. No. To nemohl udělat vítr. Ale přece nemyslíš, že by někdo... Já nevím. Schválně snad... Nevím, ale takovej uragán zase nebyl. To bychom snad slyšeli. To by snad napadlo sundat někomu z cementu. Mně ne. Prosím tě. Že by nějaké dítě nebo zvíře... Já nevím, já jenom vím, že tohle to prostě vítr udělat nemohl. Vždyť jsem to v noci ještě kontroloval. Ten cement bude za pár hodin úplně tvrdý, když se na to podívej. Co je, mami? Co se stalo? Ale neštěstí, Petře, tatínkovi tvrdne cement. Co tady zveš, prosím tě? Já jdu na houby, ale honem. Když my musíme stavět, někdo nám odkryl cement a do večera by to strdlo. Lidi jsou potvory. Tak já ti pomůžu, chceš? Jestli můžeš. Tím se neživím. To by mě táta určitě dovolil. Tady máš další. No dobře, ale neber si toho tolik. Ha, to je dobrý. 15. Taky 15. Peťo, smrtni tam trochu toho mlíka taky. Jo, je to krátký, viď? No.
Stavíte komín? Říkám, stavíte komín? No jo, komín, pane Malík. No jo. No víte, mě zase čeká skalka na zahrádce. No, to je pořád něco, že jo? No jo, chata je chata. Koukám, vy teď to moje kolečko potřebujete, co? No jistě, pořád něco vozím. To je nepříjemný. Sakra. To je prekérní situace. Ta moje si zrovna dneska vzpomněla, že musím ty kameny navozit. Jo. Tak jak bysme to udělali? Tak to víte, je to vaše kolečko nakonec, no. No je to trapný, já vím. Peťo, vyklop to. Na zem? No, všechno to vyklop na zem. Věřte mě, já to dělám nerád, no. No musím, no to. No. To je dobrý. No, dobrý. No. Tak ať vám to přibývá. Jo. Ale Vašku, co budeme dělat? Ale to nic. Páno, v oběd! Ty mě snad neslyšíš v tom bazénu, nebo co dělej? Káčo! No prosím tě, ty seš teda cvok? Co se celý den paříš v těch holinách? Prosím tě, v obědvat, honem! V oběd! Co blbneš? Už jdu, Suzanko. No páno, no dělej. Jo, já už jdu. No. Fajn, díky. Michale? Ano? Ani kousek si s námi nedáš. No, děkuju. A nechceš namazat chleba s máslem? Ne, opravdu ne. Nebo tady máme rajčep? Ne, fakt ne. Mami, on se vážně neupejpá. On má radši tu svoji houbu na roži, viď? No. Když mě hamba fackuje, kluk nám celý den pomáhá, já mu ani nedám najíst. Tak, Michale, takovýho zedníka jsme na fušce ještě neměli. Komíne, komíne, stojíš v pěkný rovině, štukuje tě mamila, má panenka rozmila. Štukuje tě na kmíně. Tak co, kluci, na Maltu, na Maltu? 41, 34. Co je, Šešulko, co blázníš, co ti je? Mami, tati, co je? Kluci, vodu, honem, Petře, utíkej. Tak co, tuhne? Dej to sem. No prosím tě, takhle ne. No. Dobrý, ne? Už víš, kde jsme? A jo. No, vidíš. To už je dobrý, prosím tě, jdi zjít. Pane Duše, tatínek i maminka vás prosí, jestli byste jim vrátil tu půjčenou vodováhu. A že děkuju. Prosím, není zač. To je ale smůla. To není žádná smůla. Tady nás prostě někdo nemá rád, no. Někomu by se hodilo, kdyby jsme odsud vypadli. Ale ten komín my doděláme, kdyby se všichni stavili na hlavu. A ty si jdi lehnout, prosím tě. Ale ne, to ne, nepůjdu. Ale jo, my to doděláme sami. Že jo, kluci? Dělám si olovnici.
Vášku, aspoň písek bych mohla prosívat. Lež, prosím tě. My jsme totiž hotoví. Hotoví! Vášku. Ale není to špatný komín, co? Jen si ho neporaž. Ani není moc nakřivo. Komín jako noha. Kluci, moc jste mi pomohli. Řekněte si, co chcete, všechno vám splním. Co chcete? No, merunu, badminton. Tak moc se ti povedá. Když my bychom chtěli, aby mohl tady Petr se mnou spát pod čerákem. Ale Petře... Mami... Maminko, ať vidí, že plním sliby. Ať si spí třeba na větvi. Zahoď to. Nezahodím. Povídám, zahoď to. Když jsem to slíbil, no bože, no. Ty jsi taky slíbil, že nebudeš jíst konzervy. A já zase slíbil, že si vemu pytlíky. To máš stejný. No to teda nemáš stejný. Protože já jsem slíbil správnou věc. A ty jsi slíbil blbost. Katko, co je? Co se stalo? Nech mě. Tak co se děje? Hovada! Zapalujou myši! Běhaj, zlové! Jdu na pomoc. Já tam letím. Co? Já jim ukážu. No, ale zase tě to nemůžu nechat samotnou, viď? Stejně jsou všichni kluci surovci, suroví, zlí, hnusný, pitomí. Některý ne. Třeba my s Michalem. Vy zas pěkně kecáte. Kdo kecá? No, kdo kecá? A kdo sliboval, že půjdeme na houby? No, promiň, no. Jsme stavěli komín. Když je vám nějaký komín milejší? Bylo to hrozně výhodný. Já se tu můžu spát pod čirákem. To je toho. Tak to zkus, ty chytrá. Můžeš s náma. Ale pod čirákem. To teda zírám. Jenže tobě by to vaši v životě nedovolili. Leda by jsme jim povolili s bazénem. Já se našich ptát vůbec nemusím. Učil bych ti igeliťák. Jen si ho ne. Možná přijdu. Když se mi bude chtít. Ty, opravdu nám nebude zima? Neboj, a sfoukni tu šaškárnu. To chce hodně sena pod sebe, hlubokou podestýlku. Jako vepři, jako vepři. Víš, mě jde o Káťu, jestli bych jí neměl dát matračku. No, holky jsou víc hákliví, aby nenastydly ty vnitřnosti. Vnitřnosti? To zní hrozně. No tak, aby nenastydlo nitro, no. Ale a nebylo to blbý, že jsem jí řekl, ať spí s náma? Ona stejně nepřijde. No ale když přijde, tak si to jen normálně lehne, přikryje se a bude spát. Co je na tom, viď? No jasně. A kam ona si tady vlastně lehne? To je jedno. Počkej. Ale jestli si s ní chceš jako něco začít, jo? Tak to řekni. Ne, fakt to ne, prosím tě. To já můžu spát kdekoliv, já můžu jít spát i do jiného lesa. Ale to neblbni to. Já si myslím, že by se kamarádi neměli právo ženskou. No jasně, že ne. Prostě, jak uvidím, že spolu něco to, tak se seberu a jdu. Díky. Ale já taky, Michale, já taky můžu jít spát do jiného lesa. Já jsem věrnej Zuzaně. I o prázdninách. Jo, i o prázdninách. Hele, Michale, a kdy tě napadají ty fantastické myšlenky? To se musí mlčet. Aha. Když mě pořád nic nenapadá, to přijde. Je, tobě kručí v břiše.
Michale! Míšo! Já jsem přišla! Venku máš senu. Co? Senu máš venku. A to je všechno? Můžeš si přitrhat. Tak já jdu. Kam jdeš? Jsme kamarádi, víš. Ne, blbni, vrať se. A lidi zpěte už. Dej mi taky kousek. No jo, pora. Máš něco? Ne. Co to je? Co je to za blbosti? To nic. Kolik je hodin? Spěte, kluci. Spí. To jsou děti. Kam jde? Musím být doma dřív, než se naši probudějí. Tak co? Jaký to bylo? Bezva. Ty kecko. No fakt, to ty nemůžeš pochopit. To teda nemůžu. Když usínáš pod čirákem, napadají tě fantastické myšlenky. Máš nad sebou hvězdy a cítíš vůni jehličí. Já vím, že vám bylo zima. Ne. My jsme se k sobě přitulili. To tak pomůže. Náhodou, živočišný teploučko. Jestli pak víte, s kým spal dneska váš kluk, paní Dušková? Samozřejmě, že to vím. Jo, vy to ještě podporujete, že váš kluk spí s naší Katkou? Cože? Ne, to je výborný fakt. No ne, opravdu ve třech kupce sena, to vám teda pěkně děkuju. Petře? Tak tomu vy říkáte s paní pod širákem? Ale mami, to bylo vážně jinak. To jsou ty fantastické myšlenky? To je ta vaše vůně jehličí? To bylo fakt jinak. My už spali, když ona přišla. Počkej, až přijde táta. Ten ti ukáže, co je to živočišný teplo. Ale prosím tě, teď ona přišla stejně kvůli Michalovi. Ale táto, já přísahám, ona spala zvlášť a já taky vzlášť. Počkej, Petře, zarazili nám stavbu. Co budeme dělat? Zajímavé je, že v plánech nikomu těch 10 metrů nevadilo. A co Franta? Franta. Ten s tím nechce nic mít. Tak jim to razítko sežeň. Sežeň, já se asi nechám zavřít, až to tady někomu vyhoří. Já se prostě uplatit nenechám. Počku, nech to. Víš co, vykašlem se jim tady na to. A přece nemyslíš vážně. Stejně je to blbý místo. Michale! Michale! Míšo! Kde seš? Nezvi! Tady jsem. Co tam děláš? Co asi? Michale, někdo nás udal. Jak to udal? Prej nemáme vzdálenost od sousedů 10 metrů. Budeme to muset zbalit a pojedem domů. A co s tím chceš dělat? To právě nevím. Táta ještě pojede do Prahy za Frantou. Kdo to je? Ale známej. Tak to bude dobrý, uvidíš. Když táta si myslí, že nás udal ten, kdo chce, aby jsme vypadli. Ale co když ten někdo má někde to... silnějšího Frantu? No, právě. Aha. Co je ti? Já ti mám nějakou srágoru, člověče. A nechceš živočišný uhlí? Ne, to já půjdu na borůvčí a udělám si borůvkovej čaj. To bude dobrý.
A máte na někoho podezření? Táta myslí, že je to ten, kdo nám odkryl cement. Ale podle mýho člověče to udělali ty houseboťáci. Nesmysl. Vždyť se sám slyšel, závidí nám tu parcelu. Co by vám na ní záviděli? Ten komín, jo? Protože oni se na takovou chatu nikdy nezmůžou. A víš, proč se na ně nezmůžou? Víš proč? Protože nadělají podrazy jako vy. Pojď sem. Jaký podrazy? No řekni mi, kdo dělá podrazy. Můj táta je náhodou čestnej. Ani štempel elektriku nedá, když je to proti předpisům. Jo. A jak to, že stavíte na místě, kde už je 5 let zákaz? Vidíš, i ty závidíš, když musíte otáhnout. Ty otáhni ty, igelitovej pytliku. Jsi směšnej a trapnej. Hraj si na zálesáka jako malej. Ale stejně si prohrál, protože jsi nemocnej, nemocnej. Kučerovice loučí. Tak co? Na Véču mě nepozveš? Dneska ledná na Bukvice. A co žabí stehínka? Už jsi zkoušel, co? Fuj, mě jsou žáby odporný. No dovol. Člověče, na recepcích je to lahůdka. Co to máš? Borůvkáč. Ty, Michale, nezapomeň, že nesmíš onemocnit. To by nám máma dala oběma. Neboj. Poslouchej, co bys říkal tomu, kdyby byla nějaká možnost tady zůstat? A to by šlo? Možná. No táto, že váháš, já bych pro to udělal všechno na světě. A o co jde? To byl jenom takovej poslední pokus. Já chtěl hlavně vědět, jak moc tady o to místo stojíš. Hele, to mi děláš chutě nebo mě schválně zkoušíš? No promiň. Asi mi vypadl, čeče. Postřeh. Dík. Co bych dlabal? No právě. Hoří! Lidi, hoří! Kde hoří? To je hrůza, jsou tam lidi! Tak pánové, Kluci, tady hoří, hoří, hoří. Pojďte se to dělat na vohej! Pojďte se na to dělat schválně. To je kučeru! Počkej, já nevidím. Ať to dítě taky z toho něco má. Stejně se to muselo říct, že mě bude, když se to vlášť. Já jste si to zapálil sám a vylohnul pojišťovnu. Ale prosím vás. Mohli být prkínka na verandu. To bude mít malé. Kdo ví, jestli to udělá. To je fajrům. Hlavně, aby se lidem nic nestalo. Ale. Ahoj! Já bych se na to mohl dívat celý hodiny. To boheň a moře, to je moje. Jak to hučí. Lidi, lidi, slyšíte, jak to hučí? Mirku, když se chceš koukat, tak si dojdi pro svetr. Udíkej. Stejně nechápu, proč s náma kamarádíš. Co pak je na tom něco špatného? No, holky přece choděj. Teda chtěl jsem říct kamaráděj. Víc se staršíma klukama jsou oni, ne? Přece nezáleží na tom, jak je kdo starý, ale jakou má povahu. No jo, to je pravda, ale stejně jsem myslel, že kamarádíš víc s Michalem. Tak si nic nepochopil. Pojď. Tak pojď do vody. Tak co je s tebou? Mně se nechce. Proč? Tady je teplejší. Tak popláv, nebo se bojíš?
Víš, že jsem opravdu myslela, že neumíš plavat? Taky. Co jsi tam hledal, prosím tě? A kde máš kruh? Kousek zabil Mirečka! Kousek zabil Mirečka! Kam letíš, Petře? Kousek zabil Mirečka! Zabil Mirečka! Kousek zabil Mirečka! Zabil Mirečka! Kousek zabil Mirečka! Mirečku? Co je ti? No tak řekni, co se stalo? Co je? Kam tě kopal, Mirko? Kam, cože? Cože? No byste se zblázil takhle ubližovat dítěti. No tak to je jasný. Žádná krev mu neteče. Tak to půjdeme na bezpečenství. Ale prosím vás, teď to je nesmysl. Vy dostal sotva jeden pohlavek. Mlátit cizí děti, no to je ale neskutečný. Já jsem mu nic neudělal. Ale přistihl se mi, jak zapalují živý myši, no tak se mezi ně musel vletět. Mlátili je golfovýma holema. Člověče, co si ty houseboatáci nedovolej. Tohle by náš Mireček nikdy neudělal. Ale prosím vás, vy tady ta myš ještě musí někde být. Prosím vás, kdybyste nezdržoval, když to dítě má určitě vnitřní zranění. No, určitě. No, podívejte, jak se kroutí. Co pak nevidíte, že ten kluk simuluje? Proč by to dělal? Já nic nezapaloval, maminko, přísám, já nic nezapaloval, jenom on pořád mě kopal, kopal a kopal. Už bude dobře. Vždyť ten kluk si z nás dělal celou dobu srandu. No, teď to pryč. Je to možné, že si ty děti takhle hrajou? Prosím vás, hrajou, kdyby se radši učili. Pojď domů, učej ve škole, zapalovat myši. Co? Žabí stejnka s ozdobou na obou recepcí. Fuj. To se teda na ty novou recepce můžem vykašlat. No, do zítřka už to nějak vydržím. Hele, já už musím jít. A dík za večeři. Nemáš záč. Pani, prosím vás, já bych toho králíka strašně potřeboval. Je to otázka života a smrti. Maminka nedostala na neděli maso, víš? Tak počkej, já jdu dolů. A co říkáš tomuhle? Počkej, já ti ho ukážu. To je macek, co? No, podívej. Já bych potřeboval, aby byl divokej a hubenej. Cože? A aby měl stepní barvu. Jo, ho, ho. To nevím.
A nebo aspoň co nejstepnější. No já mám všelijaký, ale... Já bych vám ho dobře zaplatil. Nejstepnější. Podívej, ten vypadá jako stepní. Michale! Michale, chyt se ti do oka králík! Cože? No je tam králík, potvora! Takovejhle macek! Kecáš! No fakt! Ten je nějaký vypasený. No, asi se jim to daří. Asi. Koukám, že seš nějaký měkej. Ty bys asi těžko lovil, co? Já? Klidně. Jo? Tak ho zaptej. Já? Jo, ty. Jestli by nebyla lepší sekera. Tak podrž. To máš. No ale není tu žádný špalek. A co je tohle? Hele, a co ho radši utopit? A proč? No, aby se nepoškodila kůže tímhle. Ty seš teda hvězda. Tak já ho teda to, jo? No. Utek z nějaký králikárny. Deset, devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Vyhrál jsi. Je tvoje. Tak dobrou chuť. A bacha na kosti. Tak co? Bezva. Berte si. Tomu říkám recepce. Takovou jsem ještě nikdy nejedla. Já taky ne. Ale 7 dní se o ní snažil a to je důležitý. Co tu tady máte za popsaný prkno? Každý slušný člověk, který nás navštívil, se musel podepsat, víš? Pár lumpů tu taky bylo, ale ty jsme vymazali. Pane Souček! No co je? Vyšlo to a je vaše. Michale! No pojď sem. Hele, Michale, ta možnost zůstat tady, jak jsem ti říkal, to je tamhle ta chata. Tati, to bysme byli přece masňáci. No jo, ale byli bychom tady. Pane Formánek, nezlobte se, my jsme si to rozmysleli. Nevadí, nevadí, pan Kuželka má taky zájem.
Co je? Musíte se přece taky podepsat, ne? A to můžem. No jistě. Tady kuželka! Tady kuželka! Nazdar, tak co? Tak si představte, že to vyšlo. Vážně? Je vaše! No to je báječný. Pojďte. Podej mi tu tušku. Tato, já si tu pušku nezasloužím. Protože Petr mi pomáhal s rybou. Na střechu jsem si dával linoleum. A taky jsem onemocněl. Teď já ani nedokážu zabít králik. Abych ti řekl pravdu, ono se v tomhle lese už ani jinak přežít nedá. Mě asi z prkna vymaže. Proč? Protože jsem potvora. Proč bys měla být potvora? Protože jsem opravdu chtěla víc kamarádit s Michalem. A s tebou jsem začala kamarádit jen proto, aby měl Michal vztek. Já jsem hrozná, viď? Když já opravdu nevím, jestli stojím víc o tebe nebo o Michala. Hele, on se Michal stejně zásadně neangažuje kvůli holkám. Jo. Tak ať si spí Michal třeba v mraveništi. Počkej! Kam letíš? To je něco, víš? Slyšli se tam, kde bych hladovíká se, šli zavří sobě odnovat. Zamluvám si o cáze. Tato! Tati! Moment, co je? Co když se něco stane? Neblázni, Peťo, co by se mohlo stát? Když jsi sám říkal, že... Hele, lidi si musí pomáhat. To jsme si vysvětlovali, ne? Podívej, jakou jsem jim udělal radost. No ale co když tě zavřou? Peťo, jsou věci, kterým ještě nemůžeš pane rozumět. Pane Dušek, pane Dušek, tak pojďte. Pojďte mezi nás. Ano, už jdou, už jdou. No já tomu přece rozumím. Přátelé, sesedněte se, sesedněte se. Na zdraví. Tak, milí přátelé, já jsem velice rád, že jste nás mezi sebe přijali. Vidíte, pane Dušeka, nevěřu, že to má. No, dělal jsem, co jsem mohl. Vy gruntujete? To teda jo. My ti pomůžem, chceš? No co? Balíme, ne? Na furt. Až to dostavíte, můžeš Michala pozvat. Jo. No jistě. Poslyšte, Souček. Co s tím budete dělat? No co bych s tím dělal? Pálit je to škoda, ne? Mě by se ty prkinka šikly na verandu. Tak si to rozeberte. Jeli. Tak jde na to, šéfe!
Pardon. Můžu teda taky. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Nazdar. Dobrý den. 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 Pojeďte se s vodičkama, bude to rychle. Dobrý den. Vyjdu a štípačky. Zdravte se všichni. Zdravte to převrátí. Prosím, prosím. Děkuji vám. S dovolením. Děkuju, děkuju, děkuju vám. S dovolením. Děkuju vám, pánové. Byla. Dík. Michale, sedím tu a myslím na tebe, protože mě už napadla ta fantastická myšlenka. Víš, dospělí by taky někdy měli zkusit spát pod čirákem.
Michale, sedím tu a myslím na tebe. Protože mě už taky napadla fantastická myšlenka. Ani nevím, jak to říct. Je to zamčený tady. Chalupovi? Haló? Tak jsme tady. A vítejte. No to je báječný. Dobrý den. Dobrý den. Jo, klíč. Klíč, já vím, moment. Na té komnatě bude jídla a pití. Sněz, co můžeš. Ve třetí komnatě pak nalezneš zlata a stříbra. Ber, co uneseš. Potom ale přijdeš k další, čtvrté komnatě. Do té však nesmíš nahlédnout, nebo to bude zkáza tvá. Pravil čaroděj a zmizel. Museli jsme sem dát závodu, protože nám lidi s autama jezdili až na pláž. Aha. To víš, za chvilku by tady z toho bylo veřejný koupaliště. No, to jo, teda. Tak, ať se vám u nás líbí. Tak si dej, Petře. A teď to nejdůležitější. Dvakrát dloubnul, tak mám bazének, jedna, dvě. Ale to víte, že vás dloubne, když jsme sousedi, ne? To jste hodnej. Ale je tu krásně. No, hlavně pro děti je to ráj. No jo, ale tý práce porád. Ale to by člověk pro ty děti neudělal. Petře, nech toho, aby si taky trochu proběhnout.
Ale kam? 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 Prosím tě, máš tady snad málo výběhu, nebo co? Nazdar! Hej, Zinku! Co je? Vemte tady mladýho sebou! No tak ať jde. Tak vysněná. Jo, a kdybyste šli k vodě, tak si přijď pro kruh, Petře. Hej, no jo. No, kluk je ze začátku nesmělej, ale on se rozkouká. A to nevadí. Děti, víte, ty se tady užijou. Tak co? Teď. Lezou! Připravit! Já pět. Tři. Já čtyři. A ty? Mě furt zdrhá potvora. Ale já ji dostanu. Přísám, že ji dostanu. Kolik? Já jednu. To nic, to se naučíš. Vyšigol je náramně užitečná hra. No jo, musíš si ji vyčíhnout. A jakmile vykoukne, lub ho a máji. Ale musíš dělat rychle, aby nezdrhla. To se postup, pěkná sloč, tyhle myši. Helejte, dostal jsem jí! Ale že mi dala zabrat potvora! Teda pánové, točím jim očima. Hele, lednička! Nikotýne, chceš taky borůvky? Povej tam, jinak mi bývá zásadně šoufl. Čí to může být? To bude hous boťáckej. Dobrý. Hele, Nikotýne, podívej, to je zbraň. Zbouráme ho? Jo. Je to sice škoda, ale nedá se nic dělat. Ale proč? Protože hous boťáci chodili do našeho bungru kadit. Jasně. Když mě se teď nechce. Smrt ho, smoťáku! Nešlapal, po mně nešlapal. Zaper! Zaper si pospej! Pořádně! Jen tak jde mě. Na něj, Bobe! Jáčkej! Jau! To se pořádně! Podržo! Nikotýne, dej mu! Držaj na to! Pojď sem. Borůvky ne, to ne, to těch je škoda. Papej, chlapečko, papej. Dejte mu, pořádně mu dejte. Pusť ho. Prosím vás, nechte ho. Uhni. Sundej mu botu. Má dost, jdem. A ty můžeš žalovat mamince. A příště si ještě něco zkus.
Vypadáš teda slušně. Za to ty máš prdu. A k komu ty vlastně patříš? Já nevím. A ty? Já jsem sám. Proti všem. Bratři. Kruci, co já budu dneska jíst? Co pak ti nemáš co jíst? Hele, to neblbni, to jdi normálně na národní výbor. Oni to tak nenechají. Jsem se vsadil. Vsadil? No. Vsadil. S tátou. Ve vzduchovku. Že se týden v lese uživím sám. Fakt jo. No, úplně sám. Kam ty jdeš? Přece na lov, ne? Co pořád šmíruješ? Mě blázně zajímají. Tak se koukni do zrcadla. Zadrát. Pojď ke mně, pojď, no ty. Vy pytláci, co jste to tomu zvířeti udělali? Teda takovýhle uličníky, to jsem neviděla. Paní, já podvrťáky nejím. Paní, on je akorát drahou zvěř. Nech si toho. Stejně se týden v lese neuživíš. Thank you.
chci. Ty mede, to je kus. Jenže jsem ho nechytil sám. No a? No a? Já smím sníst jen to, co si sám ulovím. Hele, víš co? Ty jsi ulovil většinu a já sotva desetinu. Ani ne. Tak mi nekoudá, máš to. To by možná šlo. Tak tady máš svůj podíl. A už mě nech bejt. Tak čau. Takhle to tady vypadalo, když jsme začínali. Jste se pěkně nadřeli. To jsme ještě byli mladí. Já jsem porád. Nás to čeká teprve. Já vám řeknu, 5 let se namakáte, ale teďka od soboty do neděle bere. Ten proud tady chybí. A co je to tady? To jsou houseboty, no. To, ty jdou pryč. Ty zmizí, tady už to tady nebude. No. Třeba tady, jo. No. Já mám rád fotky ze života. Třeba tohle. Člověk by řekl, že to je úplně kýč. A přitom je to voca. Pána, je to přitom. On vypadal jak Belmondo skoro, že jo? No. Koukáte ta elektrika, co? No. Já vím, velká paráda to není, ale zase, když vemete, že jsem to dělal sám. No právě. No nevím, já bych se do tohohle toho šťávu pustit bál. My s tím štemplem spoleháme na vás. No dobře, ale ona to není legrace, víte? Tak zakousneme něco drobného, no, to je nápad. Ne? Víš co, pojďme pomoct, pojď, nekoukej. Já jsem netušil, že to je ve všech chatách takhle zfušované. No ve všech ne. Chcete někdo pivo? Já si dám. Není to nic moc, ale to víte v těch polních podmínkách. Koukni, Peťo, vezmi si. Pando, tady jsou talíře. Tati, je možná, aby se člověk užil lese sám? Petře, víš, že se s plnou pusou nemluví. A chlebíčky máte opravdu výborný. No jo, Zuzanka, to je kuchařka. Kuk! Co tu zase oblejzáš? Koukám se, ne? To jsi v životě neviděl, hajzlik? Vy máte určitě na chatě splachovací. Ne, my chodíme k sousedům. Vy jste teda rodinka. Koukám, kdyby to pod tebou ruplo. To by byl dost malér, co? Hele, ten hajzlik není veřejný. No dobře, dobře, teď já tě ho neberu. Ty tady spíš bez nafukovačky? Jasně. Ale to víš, není to žádná sranda. Podívej. Mám tě na očích. Jestli se sem ještě opovážíš, stihne tě krutý osud. Černý tesán. Ty mede, a proč sem lezeš? To nemůžeš pochopit. Když usínáš pod širákem, napadají tě fantastický myšlenky. Jaký? No tak, o životě. To bys musel zažít. To mě by naši samotnýho nepustili. A proč? To víš, no, v kliči naškrtili malou holčičku a... No, mezi náma. On to asi napsal můj táta. Ale já dělám, že to nevím. Jo tak. Pojď sem. Co? Číhni nenápadně za mě. Vidíš ho, jo? Už zase šmíruje. Musím vám říct, že elektrický vklad bohužel ještě nezaplatili všichni, i když práce spojené s elektrifikací jsou prakticky hotové. No, já ho taky nezaplatím. Kdo mi zaručí, že to bude svítit? A plíny má prát v ruce kdo? Můžu vás uklidnit, protože byrokratické problémy, na kterých to tu vázlo, budou brzo vyřešeny díky tady panu Duškovi, který nám v tom směru přislíbil pomoc. Tak já pochopitelně udělám všechno, co bude v mých silách, ale
Nerad bych tady sliboval něco, co bych pak nemohl splnit, že? Jak tomu mám rozumět? Potom, až potom. Od každýho. Pojďte si radši zaspívat. Nebo tady ujít, se zpívá. Může jít za Michalem. Kam? Tam. Oh, mě snad ty kabely zatím zpívají. Co tu děláš? Někdy se to hezky zpívá. Co to máš? Lískáče. Chceš? Jo, to jak je pitík za 7 korun, jo. Jsem se nazbíral. Mě míchá jiná věc. Stalo se totiž neblahým zvykem poslední doby dělat rovnítko mezi námi housebotáři a čunětem. Já bych chtěl říct za nás, za housebotáře. Ty jsi ten pravej. Kdo bere vodu z naší studny? Tomu zase někdo odváže housebot. Jenže, milá dámo, ta voda tam byla infikovaná z žumpy, z dolních chat. Jestli mohl...